Bitte! Ich hab Knie! Bin tady. Wasted him! Už je barákos. Já to schodek hodou těžem. Ničivo, co? Jak to kurva do píště? Za tebou. Jdu zbroknou. No až do... Bohu, tak to byl kleť jak svině. Co je tam schované? Co je tam schované? Jo. Dobře. Granátem, kokočí. Já jsem uličák, já nemám náboje. I'm hit. Ty vibe, že? Krochu, ale jak svině je tady. Tady. Dva tady jsou. Pacha, ale borec. Tady je. Jednoho jsem downu. Není ta blok. Já se zvednu. Běž dorazit. Kryte. Já jsou dva ještě, vole. Pitan! Já tak knír. Tady dáš? Ty kreklej, to dávou, ale... Asi te... Další, ty tam byl, další dva. A nechci jí nul. Že tam nemám chodit? Pomyslel jsem tě to. Máš tady tu blbost. No. Jo, vidím. Dva, dva na náplavku. A bít Mirku. Ne, to bylo od náplavky, ale já jsem dal dvě. A druhý je v poutě. Dobře schytal, vole, ten týpek. Čo, viděl jsi to, Míra? Ty jeden na tý, dva. Jeden může u nás. Paráku si. Na městí, na městí. Prdele. To v plynu? To je co? Ano, to bylo zelené, jo.